teda jdu na poradu, tak si dělám make-up, ať vypadám dobře. Rozletěly ty knoflíky. Zaber. Brácha je aspoň pořádný chlap. Řekni, co ty jsi zač? Fotbalový balón. Brácha žral sousedovi maliny, proto je oči vypratkl. Bychom vás rádi pozvali. Mluv taky, kurva. Přijďte na tu akci. To je debil! Máte kebab? Jakože je sranda, jak si Bětka myslela, že její práce bude normální. Ale to byl omyl! Děkuju. Vánoční večírek naší struktury tak trochu jinak. Brno, Noé Mar. To jsme řekli blbě. Jo, ještě. Kolek? Ne! Ale zase je výhoda, jak kazíme ty záběry, že brácha zhubne, protože furt chodí schody nahoru dolů. Kolegové, zveme vás na vánoční večírek našeho ředitelství. 7.12. Tam byl ještě sklo. Tak dojeďte. Takže očekáváme strašidla, upíry a tebe z výškovou. Kdo nedodrží dress code, nedostane drink. Stopněte, to už je napíště. Očekáváme, že přijdete ve strašných vlaskách. Já už nevím, jak to mám říkat.